Nazdar, tady Pefua Lukison. Už to dál nešlo. Nešlo to, museli jsme zase někam vyrazit. Tentokrát jsme vzali posledních pár dní dovolený a vyrazili jsme směr severní Itálie. Aby jsme najeli tu štreku celou, tak jsme si udělali mezi zastávku ve slovinském městečku Kobarid. Kobarid? Na tohle městečko jsme dostali tip od kamarádky Peti, která natáčí podcasty Polopenze, a navštívili jsme tady super pivnici Hyša Polonka a skvěle jsme se najedli. Byla trošinku pomalejší obsluha, ale jídlo stálo za to. Určitě stojí za to taky se tady projít, protože je tady krásná příroda. A co se týče historie, tak je to taky moc zajímavý, protože tady se odehrála největší horská bitva v dějinách lidstva za první světové války. Takže očíhli jsme na Polenský most, zajímavý, a pak jsme byli tady v muzeum první světové války, která vlastně popisuje tu situaci, která tady probíhala. Bylo to strašný, doporučujem to tady navštívit, mají i průvodce v češtině, pustí ti 20-minutový dokument v češtině, takže je to moc fajn. A teď jedem do Itálie. Allora. Z městečka Kobarid je to jenom, co by kamenem dohodil do Kaorle. A tady se budeme s Lukisonem 2 dny válet. Vyrazili jsme do ulic a zatímco Peťa se prohrabuje hadříkama, já zkouším merčit nějakou restošku. Thank you. Včera jsme si vyhlídli jednu fajnovou restošku, ale nebyla ještě úplně otevřená a my jsme měli jasný hlad, takže jsme šli jinam. Ale dneska jdeme na jistotu. Buongiorno. Rychlá balíčka, snídaně a vyrážíme směr Modena. Právě jsme přijeli do Modeny a jdem to očíhnout do centra. Proč jsme si vybrali Modenu? Je to krásný historický město a super tady vařej. A taky milujeme seriál Master of None. Jestli ho neznáš, koukni na něj, určitě je to super vtipný a... Část se natáčela tady. Přesně tak, Peťo. A je taky spoustu článků, který právě popisují, kde všude se hlavní hrdina toho seriálu nacházel v Modeně, kde pil kafe, jedl a tak. Takže to jdeme očíhnout. První záchytný bod. Došli jsme do restaurace, kde se Dev učil dělat pořádný tortelíny. Je to super! Zrovna rekonstruujou. Yeah.
Takže jestli někdo budete v Modeně a bude to otevřený, tak určitě si dejte za nás jídlo. Já ti nebudu mluvit, Peťa. Mám taky hlad. A do popisku dáváme článek, podle kterého jsme našli všechny ty místa. Užijte si to za nás. Vypni to, Peťa, vypni to. Já nemůžu takhle dál, nemůžu. Italové podle internetu rádi pijou k espresu Montenegro, což je promakaný likér o trošku lepší, řekl bych, než Jägermeister. Protože tady vedro, tak si ho rád dávám con ghiaccio s ledem. Druhý den v Modeně. Včera jsme si to tady prošli, objevili jsme některé místa, které byly v Master of None, některé jsou bohužel už zavřený a některé ani neexistují. Takže jsme byli z toho trošku smutní, ale zapili jsme to. Všechen smutek jsme zapili a dneska se vydáváme opět po stopách Master of None. Dorazili jsme právě... Kam jsme dorazili, Peťa? Dorazili jsme do Mercato Albinelli. Co to je? To je místní market, který je samozřejmě otevřený jenom ráno, a v druhé sérii Master of None tam šel, jak se jmenoval, Dev? S Arnoldem nakupovat. Každopádně nefunguje to tady jako ve filmu, neměl by si chodit po tom trhu a ujídat všechny ty věci, které oni prodávají, protože to můžou jenom stálí zákazníci. Aha, to my nejsme. Modena je vyhlášená balzamikovým octem, takže jsme jich tady pár nakoupili. Takže, teď sedíme na zahrádce kavárny, kde si Dev dával ráno kafe, než vyrazil do práce. Při vyhledávání různých restošek tady v Modeně jsem narazila na blog místňáka, který doporučuje Trattorii Aldina, kam se musí zazvonit a jít do prvního patra. Vypadá to tak, že se budeme muset hodně rychle naučit italsky, ale jdem to zkusit. Tak to. Umí anglicky, to je dobrý, ale nedají ti lístky nic a rovnou ti přijdu ke stolu a začnou ti vyjmenovávat to, co mají dneska k obědu. Bylo toho spousta, moc jsem si toho nezapamatoval, každopádně první chod jsme si objednali, máme víno, takže to vypadá nadějně. Tak tohle byla bomba jako... Nejdřív to vypadalo všelijak, přišli jsme do poloprázdné restaurace, vypadalo to jak někoho ve obejváku, ale během chvilky se to úplně naplnilo, lidi stáli na těch schodech a čekali na místa. Šrumec jako... Jídlo bylo úplně perfektní, super atmosféra, fakt jsme si pošmákli, takže jestli tady budete, tak určitě vyražte do této restaurace na oběd. Bacha zavírá, myslím, že v 14:30, je to jenom, jenom obědové jídlo a stojí to za to. Když jsme odcházeli z muzea Enza Ferrariho, tak jsme potkali takovou žábu blondiatou, která mi nabízela jízdu Ferrari. Chtěla za ní 100 euro. Ale na to jsem jí úplně neskočil, každopádně přišli jsme na to, že to je Češka. Tak nám začala doporučovat různý restošky a řekla, jestli chceš, Lukisone, zažít dobrou italskou pizzu, tak musíš vyrazit do této restaurace. Tak jsem řekl, když to říkáš. Můžu? Poslední večeře tady v Modeně. Jsem zapomněla název ještě jednou. Poslední večeře. To nemám dělat? Já, můžeš. Poslední večeře tady v Modeně. Jsme zvolili... Ne, nezvolili. Mě to rozhodilo ten prstík. Doporučeno nám, ne? No. Poslední večeři tady v Modeně si dáme v doporučené restauraci Erasmo. Navštívili jsme biofarmu Hombre a bylo to moc zajímavé. Viděli jsme, jak zhrajou sýry, jak se vyrábí, spoustu kraviček, protože na to potřeba šílený množství mlíka a taky
slušnou sbírku Maserati. Je to jenom čtvrt hoďky od Modeny. Určitě se to vyplatí sem zajet, protože je to super. Ochutnáte výborný Parmigiano Reggiano a pak klidně můžete jít z domů. A my tak jedem. Ciao!